Když jsem nastupoval na univerzitu, měl jsem hodně idealistické představy. Ovšem, od života na kolejích po obsahy těch mých vysněných studijních oborů. Nastupoval jsem tehdy na skvělý dvouobor na fakultě sociálních studií, ale brzo přišlo rozčarování a já jsem zjistil, že jeden z těch dvou oborů mě vlastně nebaví, že v něm nevidím moc smysl a že ho nechci dál studovat. Rozhodl jsem se jej změnit. Ta nová kombinace byla naštěstí už trfa do černého a dokonce se mi podařilo vše zvládnout tak, abych nemusel celé studium natahovat. Teď při pohledu zpět považuji za šťastné, že jsem dokázal celou situaci začít řešit hned a že jsem nestrácel čas. Vysokou školu jsem vnímal od začátku jako velkou příležitost. Chtěl jsem ji dostudovat co nejdřív, protože jsem tušil, že se po ukončení studia otevřou možnosti, které mi jinak zůstanou navždy uzavřené. Pokud jste i vy dostali tuhle příležitost a začali jste studovat, chci vám popřát hodně síly, abyste to dokázali dotáhnout až do konce. I když si třeba vyberete špatně, není to žádná katastrofa a všechny problémy se dají řešit. Držím vám palce. Dostuduj. Má to smysl.